ať tedy všechen Izrael s jistotou ví, že toho Ježíše, kterého vy jste ukřižovali, učinil Bůh pánem a mesiášem. Když to slyšeli, byli zasaženi v srdci a řekli Petrovi i ostatním apoštolům: co máme dělat, bratři? Petr jim odpověděl: obraťte se a každý z vás ať přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění svých hříchů a dostanete dar Ducha Svatého. Neboť to zaslíbení platí vám a vašim dětem i všem daleko široko, které si povolá Pán, náš Bůh. Pane Bože, děkujeme ti za to, že ty chceš dát Ducha Svatého, že ho chceš dát všem, kteří jsou ospravedlněni skrze krev Ježíše Krista a jeho oběť. Děkujeme ti, Pane Bože, za to, že tento dar je zaslíben i nám, našim dětem, všem široko daleko, které si povoláváš ke spáse. Děkujeme ti za to, že tvůj duch nám přibližuje tvé myšlení, nás uvádí do všeliké pravdy, za to, že skrze něj můžeme poznávat tvé srdce, tvé záměry, tvoje vůli, za to, že on nás spojuje navzájem, sjednocuje, dává jednotnou řeč, že vysvobozuje. Děkujeme ti za to, že v něm můžeme skutečně prožívat boží pokoj, který převyšuje každý lidský rozum. To nové lidství, nové narození. A jít s výhledem upřeným k tobě, který vedeš naši víru od počátku až do konce. Amen. Jak jsi krásná, moje milá. Jak nádherná. Tvoje oči skryté za závojem jsou jako holubice ve stínu kvetoucích keřů. Tvoje vlasy, bohaté a hebké jako jemná vlna, jako vlna ovcí, pasoucích se na svazích hor. Tvůj úsměv bezelstný a čistý, co plodí radost a sám nikdy nezůstává. Tvoje rty, karmínová stůl, tvůj les, vzrušující hudba, tvá slova, sladké plody, tvoje tváře, granátové jablko, krásné na pohled, sladké k ochutnání. Tvoje hrdlo, lemované perlami, krásnější než ušlechtilá stavba, pevnější než hrdá citadela krále Davida. Tvoje ňadra, dvojčátka laní, pasoucích se v liliovém háji. Tvůj pahorek, myrtová hora, na kterou vystoupím, až stíny zmizí. Zůstanu na té hoře poseté vůněmi, zůstanu na ní až do rána. Kdyby majitel zámku vložil svého ducha do nitra svých hostů, pak by zevnitř pochopili dokonce i jeho záměry, i jeho vůli. Cítili by vše tak, jako on. Například věděli by, proč umístil tenhle obraz sem a ne tam. Proč nechal zasadit tyto květiny na toto místo a ne jinam. Proč ponechal zadní křídlo zámku v původní podobě, oprýskané, trochu pobořené, tak řekněme, tak nějak nemocné. Proč zas něco jiného dovedl k dokonalosti? A najednou bys vykřikl: Bože, Bože, já ti rozumím. Bože, já vím, co dál. Já totiž vím, jak to chceš a co chceš. Já vím, jaká je tvá vůle. Už já nemám otázky, Pane. Já ti rozumím. Ježíš řekl učedníkům o tom dni: ten den se mě na nic nebudete ptát. My lidé jeden druhému nemůžeme dát vlastního ducha tak, aby jsme si navzájem porozuměli tak zhlouby, že bychom se nemuseli jeden druhého na nic ptát. Ale Bůh může. Bůh o letnicích vzal svého ducha, Ducha Svatého, a vložil ho do srdce těch, kteří přijali Krista za svého pána a spasitele. Apoštol Pavel do Korintu napsal: my jsme přijali ducha, ne světa, ale ducha Božího, abychom chápali, co nám Bůh z milosti udělil.
Teprve nyní, a skutečně jenom nyní, se otevírá cesta k poznání Boha, což je účast, kraličtí napsali, účastenství, účast Ducha Svatého přímo v našem životě, v našem chápání světa, v našem porozumění Boha i sebe sama. Po takovém spojení a poznání už nepůjde jen o názory, o mínění, mínění o Bohu, o závěry vyvozené z pozorování přírody, dějin lidského života. Nepůjde ani o převzetí toho, co druzí o Bohu říkají, ani o přijetí církevní věrouky, ani o názory na Bibli a její různé výklady. Teprve nyní smíme vidět do srdce toho, který nás tak miloval, že dal svého jediného syna. A to se stalo zástupu poutníků, kteří slyšeli o letnicích to, co apoštolové říkali, a oni to slyšeli každý ve svém rodném jazyku. Rozuměli Bohu každý ve svém mateřštině. Bylo tam přes 20 různých jazykových skupin a Duch Svatý se dotýkal hlubin jejich srdce v rodném jazyce. Tam, kde rozuměli nejlépe, v jazyce, na který byl nastaven jejich rozum, v tempu, v jakém tlouklo jejich srdce. To je dílo Ducha Svatého. To je zákon Ducha, který převyšuje zákon hříchu. To je sláva 8. kapitoly Pavla do Říma. To je řešení bezvýchodnosti konce 7. kapitoly téhož dopisu. To je to, co má na mysli dopis Židům v 8. kapitole, kde je napsáno: toto je smlouva, kterou uzavřu s domem izraelským po oněch dnech, praví Hospodin. Dám své zákony do jejich mysli. Napíšu jim je na srdce. Budu jim Bohem. Budou mým lidem. Podívejme se na to, co se se zástupy těch 20 různých národností na konci 2. kapitoly stalo. To je až neuvěřitelné. Bývá zázrak, shodnou-li se dva národy. A tady víc jak 20 národů. Všechno měli společné, jak čteme. Panovala tam plná jednota. Tohle dokáže jenom Duch Svatý. Ten, který dává společnou řeč, který probouzí porozumění Božímu srdci a Božím záměrům. On připomíná dílo Ježíše Krista. On usvědčuje z hříchu způsobem, který neraní, neobviní, nezdeptá, nezničí, ale promění a osvobodí. Tak jako kdysi pýcha a bohorovnost rozdělila lidi při výstavbě babylonské věže, tak nyní jednotlivé jazyky jsou spojeny. Tehdy se rozdělili na různé jazyky. Nyní se ty různé jazyky spojují v jedno porozumění, v jeden jazyk Ducha Svatého. Duch Svatý spojil národy v tu chvíli univerzálním jazykem jejich srdce, jazykem, kterému každý dokonale rozuměl. A závěrem je tu už jenom jedna otázka. Jak dar Ducha Svatého získat? Tak přesně tuto otázku položili o letnicích zástupy lidí, které se sešly a viděli vylití Ducha Božího. Viděli, jak Duch Svatý padl na učedníky, a zeptali se jich, jak se to stane i jim. Byli zasaženi v srdci a řekli Petrovi i ostatním apoštolům: co máme dělat, bratři? Petr jim odpověděl: obraťte se, každý z vás ať přijme křest ve jménu Ježíše na odpuštění svých hříchů a dostanete dar Ducha Svatého, neboť ten dar, to zaslíbení, platí vám a vašim dětem i všem daleko široko, které si povolává Pán náš Bůh. Dnes večer jsem našel světlo, přítele, co prázdno naplnil. Dnes večer jsem našel světlo, samoty se bát už nemusím. Ježíš ten ví, co všechno lidi trápí.
a taky má na všechno správný lék. Zakusil a zná bolest tvou, důvěřuj, on provede tě tmou. Otevři srdce a pak hledej čistotu a jas u něho. Otevři srdce, vést se nechej, on je zdroj všeho, všeho dobrého. On dobře ví, co všechno lidi trápí, a taky má na všechno správný lék. Zakusil a zná bolest tvou, důvěřuj, on provede tě tmou. Duch svatý je. Duch svatý je. Duch svatý je. Duch svatý je. Světlem na konci tunelu. Šepot pravdy v mé duši. Jako vítr. Nevidíš ho, ale cítíš. Jako dopis od tatínka, když si odjel do zahraničí. Jako vana plná vody. Ponoříš se do ní, voda tě obklopí a cítíš se skvěle. Jako lednička. Otevřeš a rozáří se. Oheň. Kvůli nám. Vybovej. Ten, kdo dotahuje nedotažené. 1/3 Boží trojice. Posel Boží lásky. Jako když v zahraničí promluvíte poprvé na cizince a zjistíte, že vám rozumí. Je v každém z nás. Pěna na pivu. Bez ní to není ono. Jako jiskra je počátek velkých věcí. Když se zdá, že jakoby nic a je vlastně všechno. Dunění varhan. Umělec hrající na struny mého srdce. Jako hvězdy na nebi. Je tu, i když ho nevidíme. Jako dioptrie v brýlích, vidíš s ním pravdu. Jako hrana schovávaná. Chybějící díl puclí. Jako srdeční jako tepno. Jako čokoláda. Jako jiskra. Světlo na semínku stromu. Jako kadeřů. Jako mentos. Ukazatel v neznámu. Jako jahody v jahodové zmrzdeně. S náhražkou to není ono.